Říkají si zločinožroutky. Svým posluchačům přejí, aby zůstali naživu a na svobodě. A za svůj podcast o vrazích a násilnicích letos už po druhé vyhráli první místo v anketě Podcast roku v kategorii Autorský podcast. Lucie Bechinková a Barbara Krčmová, moderátorky a autorky podcastu Opravdové zločiny, přijali pozvání do DVTV. Děkujeme za to, dobrý den. Děkujeme za pozvání, dobrý den. Takhle vypadaly opravdové zločiny na samém začátku před dvěma lety. Opravdové zločiny. Ahoj všem. My vás vítáme u úplně prvního dílu podcastu Opravdové zločiny. Ahoj, taky zdravím. No a takhle vypadají teď. Milovníky? Milovníky? Vážně, milovníky? Zdravíme všechny milovníky. Zdravíme všechny milovníky. Uu. Tenhle začátek tam necháme. Ten byl poverený a je na něm snad, že jsme ho dlouho připravovali. Takže ahoj, milovníci, naše milovaní. Ahoj. Tak dámy, co se za ty dva roky změnilo, kromě toho, že už nemáte jenom audio záznam, ale máte k němu i video? Já se teda přiznám, že jsem ten první díl neslyšela třeba tak rok a půl, že jsem si ho fakt nepustila. Takže rozdíly znát rozhodně za nás. A toho natočení nikdy? No. já se strašně bojím, protože ten rozdíl v té kvalitě bude obrovský a strašně se toho bojím. A co se změnilo po pracovní stránce? Fíha. Vlastně. Z mého pohledu a myslím si, že i z lučinného pohledu v podstatě všechno, protože se z opravdu z stalo něco, co opravdu jako naplňuje naši práci, v podstatě se z toho stala taková naše práce, protože tomu musíme věnovat veškerý náš čas. A i třeba, kterou doufám si říct, že i díky tomu, že máme ten podcast, tak máme je o nás víc, víc o nás lidí takže je třeba i víc, jak se říká, k šeftu, na moderovačky a podobné věci, takže určitě se změnilo spoustu věcí. Tak. Já cítím hrozně hezkou zpětnou vazbu od těch hmm. lidí. To se, to se změnilo, že ta komunita narůstá a kolem nás vznikla opravdu ta, ta skupina těch lidí, který baví to samé téma, co nás. Baví je i to zpracování, kdy se vlastně odfiltrovali ti, kteří Těžce nesli to, že to bereme trošku s nadhledem, nebo že tam přidáváme nějaký náš humor. Za to jsme dostávali bídu na začátku docela dost. Bída rovná se kritika. Ano, ne? tak. Ano, ano. A teď, teď už se to dostává do té roviny, že ty lidi vědí, co od nás čeká uh -huh. a dávají nám to najevo, tu podporu, a my si ji strašně vážíme a víme o to víc, že to dává smysl. Vy jste titul podcast roku, jak už jsem zmiňovala, vyhráli po druhé. Je to pro vás potom i. Uh, Tady jsou fotky právě z toho slavnostního večera. Je to pro vás potom i znamení o tom, že vám narůstá sebevědomí v tomhle oboru? Nebo je to pro vás daleko závažnější a možná i zodpovědnější vůči vašim fanouškům, protože je dál nechcete zklamat? Já si myslím, že určitě cítíme větší zodpovědnost. A my jsme si říkali letos, že kdybychom se umístili, tak budeme hrozně rádi a budeme vděční. A pak, když přišlo to první místo, tak jsme si řekli, ty bláho, tak ty lidi to opravdu baví, podporují nás, takže je to pro nás zase další motivace k tomu něco zlepšit a furt tu tvorbu posouvat dál. Vy jste loni vítězství v této kategorii oplakali. Letos taky došlo na slzy. Došlo. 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 Na té fotce to nevypadá, tam jste šťastné. My jsme se letos totiž báli mnohem víc než Loni, protože Loni to bylo takový jako příjemný překvapení, mm -hmm. kdy jsme nevěděli, jestli vyhrajeme nebo ne a nedávali jsme tomu takovou důležitost, ale tím, že jdete jako na to obhajobu, tak jsme si říkali, ho nikdo nechce být kapla jednoho singlu a teď, když to neobhájíme, tak to bude strašná ostuda, takže já to ořvala asi ještě víc teda než hmm. Loni. A přímo na pódium my vždycky brečíme ne, přímo na pódiu. My jsme plačky na pódiu. Vy jste vyhráli, ale se suverénním náskokem, zatímco opravdové zločiny obdrželi přes 27 hlasů, což je víc než 160 000 hlasů v tom absolutním vyjádření. U kulatého stolu bylo na druhém místě s 5 Berete to tak, že jste nejlepší v daném oboru, nebo máte nejvěrnější fanoušky? Možná nejvěrnější fanoušky. Hmm. Třeba kluci u kulatého stolu jsou trošku jiný žánr, jako v našem žánru. Krymy jsme asi teda nejlepší díky tomu, protože o to hlasování se říkali všichni, ale asi máme nejvěrnější fanoušky. My jsme si tak vytvořili doslova, tomu říkáme komunitu lidí a oni nás spíš berou jako dvě kamarádky a mají k nám i ten vztah udělaný. Takže to si právě myslím, že je pak vidět tady na takových grafech. No. Já to doložím dalšími čísly. Na YouTube máte přes 65 tisíc odběratelů, na Instagramová sleduje skoro 100 tisíc lidí. Vy jste založili klub, jak už jsem na začátku zmiňovala, zločino žroutů. Od svých fanoušků dnes už mluvíte o tom, že cítíte podporu. Jak s nimi komunikujete? Máte na to čas ve svém volném čase? Baví vás to? Přijímáte od nich třeba i náměty na další práci? Jak, jak ta komunikace mezi vámi a vašimi fanoušky vypadá? No my v podstatě uh, komunikace na Instagramu trošku vázne, to přiznáváme, tam občas i se spožením dáváme to, že je nový díl, ale ty lidi už vědí, ale my jsme se rozhodli komunikovat spíš uh, face to face, takže my jsme teď jeli na zkoušku tři besedy uh, po Praze, Brně a Zprava. Ostravě, všechny tři se vyprodali. A tam jsme s těma fanouškama měli vložně, jakože jsme se pak s nima sešli po té besedě a podobně. Takže tam jsme s nima komunikovali, myslím si, že asi nejlepším způsobem. A co se týká témat, tak uh, už nám dávají ti lidé typy v takovém množství, že už jdeme v podstatě podle těch typů.